zdraví vás Maximo TV. Dneska tu bude sketch na téma život v paneláku. Jdeme na to, zlato. Zase zlato. Latary se nám může učit. Ten hluzák a nic neslyší. A v tomhle bytě se nedá ani koukat na pohádku. Ježiš, asi to bude znít. Někdo zvoní? Dobrý den, paní Macková, co si přejete? Ale Maxíku, nepočíš mi, cukr mi právě došel. Dobře, paní Macková, přinesu vám to hned. Prosím, paní Macková. Děkuju moc a pozdravuji mamku, ahoj. Ten vítr zase nejde, to má dost, no tak. Takže pokud se vám tohle video líbilo, zanechte like, já bych tady dal k tomuhle videu 50 lajků a dejte mi odběr a like a komentář, jak to víte.